Čau lidi, vítám vás u prvního videa z Minecraftu ze serveru Survival Games a dneska si půjdeme zahrát Hide and Seek, si aspoň myslím, jestli tam bude volno. No, když tak Survival Games, no, takže Hide and Seek. Yep, takže si jdeme zahrát. Dobrý, takže si jdeme zahrát Hide and Seek. Tady tohle půjdeme do areny 4. A budeme hrát. Tenhle kanál se jmenuje Honzi a Davy a Honzi a že tady budeme hrát i s kámošem. Dáme si 3 nebo 2 hry, budu natáčet videa jako minihry a tak 10 minut a můžu natáčet i s váma, když budete chtít. A příště mi můžete napsat, co si mám zahrát. Určitě nebudu hrát ty hry, co nemám nainstalované. Takže počkáme chvilinku. No, a doufám, že nebudeme síkři. Takže počkáme chvilinku. Popojdi malý. Kdy za 10 sekund? Dobrý, někdo mi napsal na Skypeu, ale já mu neodpovím, protože se mu mi nechce. Že 4, 3, 2, 1. Teď, dobrý, jsem kovadl. Omegy, já jsem kovadlina, kam se má schovat kovadlina? To ani nejde schovat. Už nevím, kam se schovám. Tak já se schovám tady. Dělej. No, schovej se. Proč se nechce? Jo, už jsem. To normálně. Doufám, že... No, dobrý, takže tahle hra je prostě o tom, že vy jste vlk a na vás hledají 2 seekři a vás by mohlo hledat třeba více. Takže si to můžete zahrát. IP serveru bude v popisku videa a tak už. Takže asi 2 si zahrajeme, jestli to nebude tak dlouho trvat. Že bych jim strhl? Tady se schováme. Tady by nás nikdo nemusel najít. On poleze nahoru. Já nejsem kovadlina. Dobrý. On si mě nechce všimnout. Já jsem Unwellblock. Dobrý. Co? 111 šípů, to je nějaká novinka, ne? Tak jdeme. A nemůžu... Ty kokos, jsem se teleportnul dřív, takže tady budeme do všeho mlátit. Hlavně tady do tíhle. Dobrý, takže tady mlátíme úplně do všeho. Dobrý, takže tady mlátíme. Ale vím, že někdo byl... Tady znám jenom místo. Doufám, že to nebude trvat víc jak jedna hra, víc jak 5 minut. Jo, tady někde to bylo. Vím, jak se dostat nahoru. To bylo na druhé straně. A my zahrajeme si tu stejnou mapu. Takže to asi bude jedna hra. To bude asi stačit. No, takže já už vím, kde budou. Oni budou tam na stromě. Dokonce. Jsou tam na stromě, takže já
nevím, jak se tam dostat, chcete vidět, ale takhle vylezete a jestli se mi to povede. To se mi někdy povede a někdy ne. Sakryš, já to chci. Jo, jsem tam, vidíte? A jste nahoře. Ale blbé, že... Kam zmizel? A takhle... A jo. O, ne. Já jsem... Ne, já jsem ho nemohl zabít. Som na stromě, kulíšku. Ne, skočíme sem. Kde doper... Sakra, kde je? OMG. No tak to je jedno, koukneme se tady po stromech. No tu není normálně. Dobrý. Tak. Jasně, já to přeskočím, to je dobrý, to je úplně v pohodě. Jo, já ho zhodil, ne, zhodil jsem ho. Dobr. On je tam, on je nahoře. Vím, že, vidím ho. Kdyby ho zabil, hej, to by byla morda. Vylez, kulíšku, vylez. Tak to asi dostanem rage, když ho nezhodím. Megi, on je na druhé straně. On jde Anvil. Mně se to teď strašně laglo. Vidím ho. No, tak jsem ho asi ztratil. Jo, ztratil jsem ho. Že... Ale aspoň víme, že tady je nějaká vlna. Vlna. Have you bitches somebody globuna. Jako jedna hra trvá 7 minut, OMG. Tak to asi už nebude druhé video. Ta druhá hra. Dobrý. Že kdyby se vám tato série líbila, tak můžete dát like. Jestli se vám to nelíbí, tak mě to jedno, můžete si dát klidně dislike. Úplně jedno, dobrý, takže jsme to zase Ouch my god. Jo, dobrý, takže lidi, loučím se s váma a takže čus!